Mě by strašně zajímalo, jak taková mladá generace prožívá dnešní dobu, 17. listopad, svobodu. Jste šťastné, nešťastné, no, spokojené? No, my jsme mladá generace. Vy jste mladé holky. No, hodně dobře vzpomínáme na to a jsme za to fakt rádi. Jste rádi? Je to super. A vy, co vy řekněte mě? Řekněte křestní jméno, jak se jmenujete? Alice. Alice, co vy říkáte? Je to úžasný. Opravdu? Vy se jmenujete? Já jsem Regina. Regino, co vy? No, jsem hrozně ráda, že je tady hodně lidí i přes jako nepřízeň počasí. Je vlastně důležitý, aby se připomínala tahle událost. Aha. A jako mladší generace, tak to hodně vnímám, protože moje rodiče mě v tomhle smyslu jako vychovávali, abych jako nezapomínala na minulost a na minulý akce a že je to nutnost si to připomínat. A jsem vlastně hrozně ráda, že i se to propojilo se stávkou, nebo jakoby s pochodem za klima, protože je to další palčivý problém, který se teďka řeší a myslím si, že se mu věnuje stále málo pozornosti. Výborně. A když vás rodiče vychovávali v tomhle duchu, to znamená, oni jsou spokojení s tou dobou, se svobodou, s demokracií? No tak jelikož jakoby jsou ročník 60, tak jakoby samozřejmě, že jsou jakoby nadšení, jako víc nadšení z téhle změny, ale furt to není tak dobrý, no, že jako, že furt máme potřebu to tak moc připomínat, že jakoby vlastně ta svoboda není ještě na takový tý úrovni, protože prostě je tady populismus a politika vlastně v České republice je teďka docela nešťastná. A to je zajímavé, co jste řekla. Co se vám líbí na české politice? Rozumím vám, ale no, to je zajímavé. Vlastně říkáte, nestačí slavit, říkáte, že no, nestačí slavit, musíme si neustále připomínat, proč to vlastně slavíme a jako připomínat si neustále ty hodnoty. Ano, ale zároveň. Jako zároveň jsem ráda, že politická reprezentace se od minulých voleb jako změnila, že teďka máme premiéra Fialu a ne Andreje Babiše, to je jako velká změna k lepšímu, ale teďka se momentálně bojím jako prezidentských voleb, jak to dopadne. Aha, tak se s tím jméno? Šárka. Šárko, jak vy jste spokojená v dnešní době? Nebo nespokojená? Já jsem určitě spokojená, jsem hrozně ráda, že tato akce tady je a že se tady hrozně setkává ta právě mladší generace s tou starší a určitě je to hrozně inspirativní. A myslíte si, máme důvod spíš slavit nebo smutnit? Já si myslím, že určitě dneska je prostor na to slavit. Výborně, holky, výborně.